V dnešním Robloxovém videjku si koupím Robloxovou minihru za 200 Robuxů, která v budoucnu půjde hrát zadarmo. Každopádně vím, že jste zvědaví, já jsem zvědavý, no a nepůjde o nic jiného než o Big Paintball 2, kterou konečně Big Game spustili, akorát že ji spustili do Early Accessu. No a pokud chcete ten Early Access hrát a podpořit vývojáře, tak si to musíte koupit za 200 Robuxů. Přemýšlel jsem nad tím, jestli tady to videjko vůbec budu natáčet, protože 200 Robuxů není úplně málo, ale říkal jsem si, jo, jsem zvědavý, dokonce tady ještě dole píšou, že to je Early Access a že to je evolvující se projekt a že normálně nám zůstane náš inventář plus naše kredity a ještě je budeme moct tradovat potom, až bude Big Paintball normálně open pro všechny, takže já to jdu teď koupit, sakra, co dělám se svýma penězma, a jdeme se podívat na to, jaký Big Paintball 2 je oproti Big Paintball 1. Co jsem koukal na statistiky, tak na tom makali víc než rok, takže snad to bude promakaný a snad nebudu litovat. Doufám, že mi za to dáte aspoň palec nahoru a Early Access 199 Robuxů, bylo to snazší, než jsem čekal, a jdeme na to. Ty krása, to je hustý, jak jsou tady všichni hráči, který si to koupili, tak tady jsou samý lidi, kteří mají Roblox Premium a já vůbec nic takového nemám. Tady si máme vybrat teda naší zbraň, jsem na to zvědavej, jaký to bude, jaký tam budou zvuky a všechno, tak doufám, že to bude všechno dobře slyšet, všechno vybalancovaný. A já si vezmu schválně sluchátka a jdeme na to. Tak, let's go, vezmeme si prostřední zbraň, je to v Early Accessu, takže máme očekávat nějaký buggy. A tady máme teda Basic Rifle, Basic Sniper, Basic Mini Gun, Early Access Case. Počkej, mám ji otevřít nebo si mám nechat, když pak bude tradovatelná? Já si asi nechám, protože když pak bude tradovatelná tady ta kejska, tak je dost možný, že v budoucnu ji třeba prodám i za hodně Robuxů. Vezmeme si teda Basic Rifle, play, a jdeme na to, ty krásu, senzitivita teda brutální. No jako to se vůbec nedá srovnat s Big Paintballem 1. Když dáme určitý počet killů, tak dole jsou takový ty speciality, jako byly v Call of Duty. Tady budou samý najťáci, tyjo, podle mě. Nevím, jestli někoho vůbec sejmeme. Mělo by to být normálně na jeden hit. Týpek má 12 Q, ten co je první. Pozor, tahle týpek. Jo, tady se dá i sprintovat. Hustý. No jasný, tady se zase budou kupovat věci za takový ty killy. Ah, zase mě sejmul. Ukaž mi shop. Early Access Case. Jo, já si jich můžu koupit těch Early Access Casek hodně. A pak budou teda tradovatelný. OK, tak to bude zajímavý. Snad budou tradovatelný, že jakože i v Robloxu. Ale podle mě ne, podle mě asi jenom v Big Paintballu. A stejně by mohli být rare do budoucna. Tak pojďme. Kámo, já to furt jenom schytávám, tyjo, můžu už někoho taky sejmout. Já takový FPS hráč, tak dobře, tady dostávám na Robloxový minihře na zadek. To snad ne. Jsem zvědavý, jaký tady budou i ostatní mapy, no, jestli to bude jenom o tajtý mapě zatím. Nice, máme je. Počkej, to nebyly moje killy, já myslím, že to jsou všechno moje killy. Zase jsem dostal. Vemem si snipu a jdem na to. Jo, snipa je takhle promakaná, wow! No tak to se zvědavuje na tu snipu. To podle mě nebudu mít šanci, ne, proti těm spabovacím. Ohoj, zase jsem dostal snipou. Ty krása, jaký tady budou snipři? 5 kilů už dal týpek. Jo, když dáš 12 kilů, tak máš sentrinu, když dáš 9, tak máš drona. Za 4 máš podle mě to, že ti to ukáže soupeře, kde jsou. A za 100 kilů je nuke. No ale akorát 100 kilů. To je skoro nemožný, když tě mají na jeden hit, podle mě. Oh, headshot, konečně, už bylo na čase taky. Headshot, nazdar, někdo další? Nazdar, 3 killy, pojď mi, se do toho ještě dostanu, tady ten dole. Hohoho, 4 killy, teď si můžu tagnout, kde kdo je, není zas tak dobrý to tagnutí, kde kdo je, podle mě. Pozor, už jde po mně. Ho, další, nazdar. A už je dal. OK, tak teď zkusíme minigun. Máme teda 1600, tady máme carbon case. Jo, to jsou asi jenom skiny na ty zbraně, podle mě. Zatím tady asi víc zbraní nebude, bych řekl. Sentrina, jo, equip, jasný. Pak tady budou i další equipy asi. OK, OK, tak to chápeme. Takže dáme si minigun a zkusíme, jaký to bude s miniganem. Ty krása, vypadá hodně dobře. Jo, počkat, teď už jenom za 3 kily dostanu a za 95 atomovků. Že by se to sčítalo. Tak ukáž. No tak ten minigun to nebude zbraň pro mě, ale musím ho ještě vyzkoušet. Jsem to tady horem, ten to tady snipí. Ta sniperka je fakt dobrá, ta mě jaký bavila. Tyjo, sniperka v paintballu. Nazdár, krásně. A dostal jsem záda. Tyjo, nejméně mi to zatím šlo s tím ARkem. Musím ho ještě vyzkoušet. Ja, takže teď když dám 6 kill, tak už budu mít tu sentrinu.
Já jsem si myslel, že to musíte dát jako po sobě ty killy, ale ono je to asi jedno, kdy je dáte. Já jsem si myslel, že jako musíte dát bez toho, aniž by vás zabili, ale to by bylo fakt hard. To by nikdo tu sentrinu a tak neměl. A se tady hodně kempí, podle mě je to víc o kempení, já to nesmím tak rašovat. Protože vždycky, když to rašnu, tak dostanu bídu. Tím, jak je to jenom na jeden hit. Chce to víc kempit, jako jsem kempil s tou sniperkou na tom bostě, tak to chce i s tím ARkem prostě víc kempit celkově. Nice, máme ho. Jo, chce to víc kempit. Kempení je cesta, aspoň teď. A jsem dostal dozad zase. Tak, teď potřebuji ještě 5 kilů a máme tu sentry, já ji chci vyzkoušet. Když vidím, jak tady všem dává killy, mě určitě killy dávat nebude, mě to je úplně jasný. Až máme ho. Ještě 4 kilo do sentriny, teď si můžeme podívat, kde kdo je. Hodně tady skáčou všichni, mi přijde. Že to skákání by mohlo být OP. Další, bum bum, double kills. Tak to vypadá, počkej, co to máme? Máme toho drona. Ho, počkej, jak ten dron co dělá, ale? A teď už by ho zničil i mě s tím dronem, že jo? A ten dron mi tam hrozně pomohl, mi tam dal 2 killy nebo kolik. Ty kráso, nice. Dron má lepší aim než já. Klasický. Nice, máme ho. Tady sentry, tak pojď sentry. Můžu ji postavit tady. Ona si nesmí být dost moc blízko. Já stavím tady sentry. A já dám snipu. Postavíme si sentrinu někde a budeme se ji snažit chránit. To by šlo podle mě. Dáme sentrinu někam za růžek a budeme ji chránit tou sniperkou. Tady má typek, ne aha, tady typek snipí, aby se dala sentrinu. A když já bych sem dal takhle sentry třeba. Au, tak jsem hned dostal snipou. Doufám, že mi ji hned nezničili, to se mi asi napíše, když se mi zničí a sentry. Hazdár! Jaký zbyl? O, už mi zničil. No tak to by moc dlouho nezůstala, ale ta snipa, ta je výborná, já budu na mé sniper. A tyjo, když máte pak snipu a budete mít ještě toho drona u sebe, to je úplně nejlepší kombo podle mě. Nazdár. Nazdár. Počkej, můžete i slidovat, aha. Jsem si říkal, že ten typek byl nějaký ve slidu. Tyjo, to je promakaný jak blázen. No to, že to je prostě v Robloxu udělaný, je vidět, že na tom makali dlouho, no. Tady vpravo bude. Nazdár, krásně trefeno. Nazdár, máme drona. Pojď se mnou. Nazdár, hlava. A dobrou hlavu jsem mu tam poslal. Ten dron je nejlepší k tomu ARku podle mě. Tam běží týpek, mám ho dalenýho. Nazdár, krásně 20 tagů máme. Už jsme v tabulce. Další tag. To ono by se do toho podle mě člověk jako dostal, když to budu hodně hrát. Už mám i skoro druhý level, ještě potřebuji 8 hvězdiček. A teď by mohla být nová mapa. Jo, my si tady můžeme vybrat jakou mapu, no tak FFAčko chceme. Proti všem, všichni to tam voutujou. Rychle! Ten voting je jaký dobře udělaný, tyjo. Zatím jsem nenašel ani jeden bug, tyjo. FFAčko zkusíme ARko a teď teda proti všem, jo, no tak to se zvědavej. To bude podle složitější než v ten Deep Deadmatchi. Třeba tady budou najťáci, že jo. A až jsem dostal, ani nevím odkud. Kámo, my se tam skončila ochrana začátečníka. Hej! Měl jsem dát možná tým deadmatch, když vidím můj skill. Ještě jsem tady někoho netagrul. Musíte hodně skákat, no. Já asi vůbec nezahraju. Musíme trénovat, oši. A máme ho, navzájem jsme se tagruli. Máme ho, krásně. Druhý tak. A tady jako když dobře postavíme tu sentry a bude... Budeme jí bránit. Tak to by mohlo být OP. Záda se, tady každý rozdá záda, tyjo, v tom FFAčku. Nice, máme ho. Krásně, double kills. Kde je kdo? A sniperka do zad. Nice, pojď. Ano, samozřejmě, teď si to koupí, že jo, jenom ty největší faroušci, nebo kdo to chce vyzkoušet. A nebo ty najťáci z Big Paintball jedničky, takže je to teď docela těžký. Ale zase o to větší to bude výhoda, až to pak přijde normálně pro všechny. Tak ty, kteří to hráli v betě, že jo, tak budou mít za prvý levely, za druhý budou mít nafarmeno. A budou vědět, jak na to, no, hlavně. Tak, mám ho. Ještě pár kilů a máme sentry. A on tam kempí na spawnu, ale to se nedělá, kábo. Ah, na blízko by to moc nejde, to chce ten minigun na blízko. Ještě jeden kill a máme drona. Vidí.
To jsem přesně čekal, že udělá. Tak máme drona. Ale to je dobrý, já jsem tady zakempenej. A ten dron to kosí. A ty jo, dobře jsme to dali. Ještě jeden kill a máme sentry. Krásně sentry. Tady bych ji někde postavil. Dva kiločky. A tady kempru za tu sentrinu. A se jí postavil blbě, ona přes ten strom nemůže zaměřovat. A dobrý, máme killy. Tady nám běží, ou, jak si to dává, voši. A tady je za rohem. Pojď mi, krásně. Nice, sentry to dobře dala. Dobrý zádička, drona máme. Voši, normálně se do toho dostanu. Nejlepší hráč na serveru. Sentry někoho vypnula. A už jsem to dostal. Ty krásu, ale dobře, máme 20 tagů. Do toho se podle mě dostaneme. Čím víc člověk bude hrát, tak se do toho dostane. Ale baví mě to, nečekal jsem, že mě to bude takhle bavit. Říkal jsem si, tyjo, 200 robuxů, mám to dát, nemám to dát, ale tak na videjko for the content, ale fakt je to baví, je to dobrý. Každopádně pro dnešní videjko by tohle to bylo všecko. Já doufám, že si za ten nákup zasloužím aspoň palec nahoru. Doufám, že vás to bavilo. Pokud jste tady nový, nezapojte odběr, nezapojte zvonec, ani se prošvídete. V popisku máte odkaz na můj Instagram, na můj Discord, je tam taky odkaz třeba na Alzu. Takže když si na Alze budete něco kupovat, myslete na mě, běžte si něco vyhurekovat přes odkaz dole v popisku. Pokud byste chtěli něco hezky na sebe, shop.varmy.cz, taky mě tím moc podpoříte. Pokud hrajete Fortnite, support the creator Varmy LP, podívejte se na ostatní videjka a vidíme se zase příště. Díky za všechno a čau čau.